OK, tak doufejme, že můžete mě slyšet. Víte, je to trošku komplikovaný. Máme tady pár lidí, ale není to jako malá práce. Tak díky Gene za velkou pomoc, velkou práci. Jsme vděční Bohu za takové technické věci, že můžeme používat počítače, telefony, Facebook, různé věci, tak víme, že jako lidi používají takové věci ke zlu, ale jako křesťany, tak můžeme používat ty věci k dobrému. Tak pán je dobrý a věrný. Tak dnes ráno, po dlouhé době se vrátíme do Markova evangelia. Budeme znovu, promiňte, jsme v Matoušovi, jo? Jsme skončili Marka tak už dávno. Matouš 6. Matouš 6. Probíráme postupně kázání nahoře. Tak vrátíme se dnes ke 6. kapitole. Matouš 6. A začneme od 5. verše. Kázal náš pán, a když se modlíte, nebuďte jako pokrytci, ti se s oblíbou modlí v synagogách a na nárožích, aby byli lidem na očích. Amen, pravím vám, už mají svou odměnu. Když ti se modlíš, vejdi do svého pokojíku, zavři za sebou dveře a modli se ke svému otci, který zůstává skryt, a tvůj otec, který vidí, co je skryto, ti odplatí. Při modlitbě pak nemluvte na prázdnou jako pohané. Oni si myslí, že budou vyslyšeni pro množství svých slov. Nebuďte jako oni. Vždyť váš otec ví, co potřebujete dříve, než ho prosíte. Vy se modlete takto. Otče náš, jenž jsi v nebesích, buď posvěceno tvé jméno. Přijď tvé království, stan se tvá vůle, jako v nebi, tak i na zemi. Náš denní chleb dej nám dnes. A odpust nám naše viny, jako i my jsme odpustili těm, kdo se provinili proti nám. A nevídej nás pokušení, ale vysvobod nás od zlého. Neboť jestliže odpustíte lidem jejich přestoupení i vám, opustí váš nebeský otec. Jestliže však neopustíte lidem, ani váš otec vám neodpustí vaše přestoupení. Bratři, sestry, je vidět, že to, co Ježíš Kristus nás učí, je něco, co mnoho potřebují slyšet. Je to něco, co mnoho potřebují slyšet i dneska, protože mnozí lidi se modlí. Mnozí lidi se modlí. Koronavirus potvrzuje, že se lidi modlí. V Itálii doktoři a sestry se shromažďovali a modlili se spolu proti koronaviru. Před týdnem papež a jeho biskupové prosili lidi, aby recitovali růženec. Proč? Aby odešel koronavirus. Vidím víc a víc takových duchovních typů, kteří se snaží organizovat modlitby nebo žádají lidi, aby se postili, aby nás Bůh zbavil koronavirus. I Andrej Babiš se modlil. Ale Ježíš říká, že modlení se nepodvrzuje, že člověk zná Boha. Modlitba není znak, že člověk je křesťan, že je znovu zrozený, že má osobní vztah s živým Bohem. Často modlení se jen podvrzuje, že člověk je pokrytec. Nebo že člověk je pohán. A to je důvod, proč Ježíš učil o modlitbě. Každý se modlí, ale ne každý se modlí biblicky.
Každý se modlí, ale Bůh nevyslýchá každého, který se modlí. Na začátku jsme viděli, jak Pán nás učil, ke komu se modlíme. Skutečný křesťan se modlí biblickým způsobem a skutečný křesťan se modlí k Otci. Ježíš říká, vy se modlete takto, Otče náš. Pro křesťana Bůh je jeho otec. Bůh je blízko a přístupný a skutečný křesťan chce strávit čas v přítomnosti svého Boha. Jeho srdce rád se modlit a být v Boží přítomnosti. Ale Ježíš učí, že náš Bůh je zároveň v nebesích. Náš otec je blízko, ale je zároveň v nebesích. To znamená, že Bůh je silný, velký a vyšší nad námi. Bůh není náš kamoš, není kumpán, není tvůj džín v lafí, který ti dá cokoliv chceš. Tvůj otec je svatý, mocný, všude přítomný, neviditelný. A budí bázeň a úctu v člověku. Šalamón napsal v Kazatelovi 5.1. Neukvapuj se v řeči a tvé srdce, ať nepospíchá vynést slovo před Bohem, protože Bůh je na nebesích a ty na zemi. Proto, ať jsou tvá slova nemnoha. Naše sestry, jako, ano, na jedné straně jako, máme přímý přístup k Bohu a můžeme se modlit jako svobodně. Ale zároveň musíme pamatovat, s kým mluvíme. Že ne, mluvíme jenom jako s nějakým pozemským člověkem. Musíme se modlit v bázni, v úctě. Žalm 76, od 5. verše. Záříš ty vznešený více než hory kořistí. Siláci se stali kořistí, dřímají svým spánkem a žádní bojovníci nenašli v ruchách sílu. Bože Jakubův, od tvých hrozeb zemdleli válečné vozy i koně. Ty vzbuzuješ hrůzu, kdo před tebou obstojí, když se rozněváš? Z nebe si vyhlásil právo, zemi pojala bázeň a utichla. Když Bůh postavil nebo povstal k soudu, aby zachránil všechny pokorně země. Vždyť tebe chválí i lidské rozdícení. Opášeš se s tím, co po hněvu zbude. Čiňte sliby Hospodinu svému Bohu a plňte je všechny kolem něj, ať přinesou dar přehroznému. Sráží ducha vládců a vzbuzuje hrůzu u králu země. Bratři a sestry, jako když se modlíme, na jedné straně je to bezpečný nebo nebezpečný. Což je důvod, proč se klaníme, když se modlíme. Není to formalita, není to prázdný rituál. Až ho uvidíme na vlastní oči, padneme. Každý koleno. Když se modlíme, tak musíme mít na paměti, s jakým Bohem mluvíme. Tak na tom základě Ježíš budoval a pokračoval, aby nás učil, jak musíme v modlitbě prosit. V následujících verších Ježíš dal 6 prozeb. Jsme studovali první. První prozba je, buď posvěceno tvé jméno. Buď posvěceno tvé jméno. Je to prozba, aby Bůh dostal to, co mu patří. Aby celý svět viděl, kdo je na první pozici. Kdo je hoden chvál, kdo si zaslouží uctívání. A je to velmi možné, že koronavirus je důsledek té modlitby. Protože teď vidíme, že lidi se bojí. Že lidi vidí, že jsou slabí. Že vláda nemůže je zachránit. Doktorži je nemůže zachránit. Jenom Bůh králuje. Bůh panuje. A nakonec
každý vidí líp a líp, že Bůh je spasitel. Tak je to prosba. Buď posvěceno tvé jméno, je prosba, aby Bůh byl na prvním místě v každém srdci, v každé církvi, v každém národu. A potom Ježíš ukázal v dalších dvou prosbách, jak Boží jméno je posvěceno. Jak je Boží jméno posvěceno? Musíme se modlit, přijít tvé království. Přijít tvé království. Ta modlitba je prosba, aby Pán Bůh přišel ve své plné přítomnosti a síle, zachránil nebo zbavil ze všech svých nepřátel a začal své věčné panování milosti a pokoje. Přijďte Boží království. Prosba, aby Pán opravdu panoval, ne jenom z nebe, ale panoval v každém srdci a v mysli. Třetí prosba. Stan se tvá vůle, jako v nebi, tak i na zemi. Stan se tvá vůle, jako v nebi, tak i na zemi. Aby Boží vůle se stala stejně nakladně, jak se stane v nebi. Aby každý člen v BSKK, každý kladěnák, tvoje máma, táta, sousede, aby Babiš, Zeman, Hamáček, Vojtěk, aby každý Čech poslouchal Boha. Stejně, jak anděli poslouchají Boha v nebi. Bratře, sestry, já si musím se zeptat, jestli to je, jak se modlíš ty. Opravdu chceš a věříš, že Pán může pokořit každého? Že může působit v každém srdci? Modlíš se, aby se stal jeho vůli tady na zemi, ve tvém životě a v životech ostatních? Ježíš nás učí, abychom se správně biblicky modlili. A to nás vede ke čtvrté prosbě. A dnešním textu. Náš denní chléb dej nám dnes. Je zajímavý, když jsem četl komentátory, jak lidi dělají velký zmatek s tím veršem. Někteří učí, že chleba se týká večeře Páně. Další, že chleba je Boží slovo. Někteří se učí, že chleba tady reprezentuje Ježíše Krista. Mám pro vás nový překlad. Chleba znamená chleba. No. Jestli člověk nemá nic k jídlu, první věc, o kterou bude prosit, bude chleba. Je to jasné, o čem Ježíš mluví. Chápeme, že každý potřebuje něco k jídlu. Že bez jídla každý z nás zemře. Ale tím chápeme, že Ježíš neznamená, nebo Ježíš nemyslí jenom chleba. Jo? Jinak Ježíš by chtěl, abychom poprosili jenom o chleba a nic víc. A víme, že to není jako jeho cíl. A jeho cíl je, abychom viděli, že musíme prosit Boha za naše základní věci, za naše každodenní věci. Ale tady je otázka. Proč musíte vy se modlit takovým způsobem? Proč je ta prosba tak podstatná pro nás? Tak zaprvé, ta prosba oslavuje Boha. Když se modlíme podle toho vzoru, Pán Bůh je oslaven. Prosba o denní chleba je těsně spojená s prosbami ve verších 9 a 10. Jinými slovy, Boží jméno je posvěceno, když se modlíme za chleba. Ty a já chválíme Boha víc, když vidíme, jak Bůh se o nás stará. Tak kdo mezi námi neměl zkušenost, že si něco opravdu potřeboval? Kdo mezi námi nebyl jako v nouzi? Každý z nás, každý skutečný křesťan měl tu zkušenost. Volal si k Hospodinu,
Čekal jsi na jeho odpověď, hospodín vyslyšel tvoje prosby a dal ti to, co jsi potřeboval. A ty jsi reagoval s radostí a s díku vzdáním. Dva měsíce po svatbě Amy a já jsme se přestěhovali do Los Angeles, abych mohl studovat v semináři. Neměli jsme práci, neměli jsme úspory, neměli jsme ani bydlení. Ale asi bych mohl tady stát 3-4 hodiny a vyprávět o tom, jak se o nás Bůh staral. Jak Bůh slyšel naše modlitby. A i když často, když jsme se bali, když jsme viděli svou slabost, ale jsme volali Hospodinu, jsme ho prosili a Bůh se o nás staral. Když jsme se tam přestěhovali, jsme přišli oběd, neměli jsme žádný bydlení. Tak Bůh nám otevřel dveře, nějaká láskavá rodina, otevřela nám dveří a my jsme tam jako bydleli asi 3 týdny, kdy jsme hledali práci a bydlení. Potom Pán Bůh nám dal práci, dal nám bydlení, dal nám církev, dal nám bratry a sestry. A bratři a sestry, jako mohl bych vyprávět o tom, jak ty bratři a sestry hodně nám sloužili. Sloužili, povzbudili nás, jako pomohli nám fyzicky nebo duchovně. A Bůh používal ty lidi v našich životech, aby nám dal odpovědi na naše modlitby. A vím, že vy máte stejné zkušenosti i příběhy. Protože to je univerzální záležitost každého křesťana. Každý skutečný křesťan měl tu zkušenost. Ty jsi taky byl v úzkých. Jsi volal k Pánu a Bůh slyšel tvou modlitbu a co jsi udělal? Poděkoval jsi mu, chválil jsi ho, padl jsi na kolena a vzdal svému Otci slávu. A to je přesně důvod, proč se musíme modlit, proč musíme prosit Boha o chleba. To znamená, že když ty a já, když máme potřeby, máme ve skutečnosti jenom 2 možnosti. Můžeš se modlit, nebo si můžeš dělat starosti. Můžeš se modlit, nebo můžeš si dělat starosti. Bojím se, že si myslíte, že úzkost je malá věc. Ježíš řekl, jak nebezpečně to je, když si děláme starosti. Podívejte se do Marka, do 4. kapitole, od 18. verše, kde tam Ježíš mluví o semeně a říká, a další jsou ti, kteří jsou rozsévání do trní, to jsou ti, kteří uslyšeli slovo, ale potom přicházejí starosti tohoto věku, svod bohatství a žádostí po ostatních věcech a dusí slovo, takže se stává neplodným. Bratři a sestry, musíme dneska rozumět, že když si děláme starosti, dovolujeme, aby Satan nás škrtil. Když si děláme starosti, když si děláš starosti, škrtí tvou duši. Satan škrtí tvou radost, škrtí tvou víru. Satan je úctíván, když si děláš starosti. Když důvěřujeme Bohu, Bůh je uctíván, když si děláme starosti, Satan je oslaven. Satan je uctíván, když si děláš starosti. Satan vyhraje, když žiješ ve strachu. Podívej se na 1. list Petrův. 1. list Petrův v 5. kapitole od 7. verše. 1. list Petrův 5:7. Všechnu svou starost uvrněte na něho. Bratři a sestry, to není něco, co chci já. Já nechci, abyste mi dali jako svoje problémy. Já nechci, abyste mi dali jako svoje břemena. Protože na jedné straně už mám dost. S radostí vám sloužím a vám pomáhám, ale ne jak slouží vám Bůh. Všechnu svou starost
uvrhněte na něho. Nejenom dej mu, ale uvrhněte na něho, neboť mu na vás záleží. Je to příkaz. Musíme uvrhnout naše starosti na něho. A jaký je následující verš? Velmi důležitý. Musíme vidět ten verš v tom kontextu. Buďte střízliví a bděte. Váš protivník, ďábel, obchází jako řvoucí lev a hledá, koho by pohltil. Postavte se proti němu pevní ve víře, věrouce, že tatáž utrpení s naplnění na vašem bratrstvu po celém světě. Co se stane, když posloucháme Boží příkaz? Úžasný. První věc, která se stane, je vidět v 10. verši. A Bůh veškeré milosti, který vás povolal ke své věčné slávě v Kristu Ježíši, vás, když nakrátko snesete utrpení, sám zdokonalí, utvrdí, posílí, postaví na pevný základ. A za druhé, co se stane, verš 11 říká, jemu buď sláva a moc na věky věku. Amen. Bratři, sestry, musíme dobře vidět dnes ráno, když máme starosti a když máme problémy a těžkosti a děláme z nich, když si děláme starosti z nich a se nemodlíme a nemodlíme se, tak víceméně sloužíme Satanovi. Satan škrtí tvou víru a tvou duši. Proto musíme uvrhnout naše starosti na něho. Musíme Boha prosit o denní chleba. Bůh je oslaven tím, když se zavře za sebou dveře a modlí se ke svému otci, který zůstává skryt. A tvůj otec, který vidí, co je skryto, ti odplatí. Tak musíme se modlit za denní chleba a za každodenní potřeby, protože to oslavuje Boha. A za druhé, musíme se modlit za denní chleba, protože tím přiznáváme svou závislost na Bohu. Když se modlíme za nebo o denní chleba, když prosíme o denní chleba, ukazujeme svou slabost, svou závislost na Bohu. Jinými slovy, pokud jsi opravdu občan nebeského království, budeš spolehat na Boha v každé tvé potřebě. Náš denní chléb dej nám dnes. Je to něco, co musíme dělat každý den. Musíme, ten text ukazuje, že musíme být v modlitbě každý den. Dneska jsme slabí. Dneska jsme bezmocní. Dneska máme potřeby. Ta prosba ukazuje, že jsme absolutně závislí na Boží péči. Že Bůh je ten, kdo se o nás stará. A bratři a sestry, musím říct, že jestli to, co říkám, je pravdivé, tak to hodně nás konfrontuje. Protože ve skutečnosti, kdo mezi námi se modlí za denní chleb? Kdo mezi námi musí se opravdu tu prosbu modlit? Kdo mezi námi nemá chleba na 3, 4, 5 dní? Kdo nemá mléko? Kdo nemá máslo? Kdo nemá jako plnou lednici? Kdo nemá elektřinu a plyn? Kdo nemá 8 jako tříček, nebo 3 kalhoty, 3 pary bot, aspoň jedno auto? Jako ti lidi se museli prosit o chleba, ale co my? I nejchudší mezi námi se nemusí za ty věci modlit. A bratři a sestry, to je důvod, proč je celý národ plný ateistů. Kdo musí spolehat na Boha, když běžný Evropan a Američan žije ve větší pohodlí, než žil císař? Máme daleko víc, než měl nejbohatší král dávno. A ta prosba nás usvědčuje.
Protože odhaluje naši troufalost. Odhaluje naši troufalost. Ty a já často okrademe Boha o slávu, protože považujeme chleba a všecko jako samozřejmost. A důsledek toho je, že jsme málo vděční. Tomu dobře rozumíme. Kdyby si šel týden na pěší túře a jedl si jen arašidí a sušené maso a pil si jenom vodu a spal si celý týden ve spacáku, ve stanu, když se vrátíš ke civilizaci, co se stane? Daleko více oceňuješ hovězí vývar. Daleko více oceňuješ svíčkovou nebo tvoje bydlení. Daleko více vidíš, jak se o tebe Bůh stará, jak úžasný a milosrdný je Bůh. Ale ty věci máme jako tak hodně, máme tak velké hromady těch věcek a každý den máme daleko víc, než člověk potřebuje za celý rok. A proto se nemodlíme. Málo se modlíme a jsme málo vděční. A co, pokud přijde finanční krize? Pokud přijdeme o práci a bydlení? Budeme se dívat na tu dobu a pamatovat si, jak jsme považovali všecko za samozřejmost. Jak jsme byli málo vděční. Můj svatý Ježíš Kristus nás učí, že i když máme věci, máme jako hodně věci, musíme se ještě na něho spolehat. Musíme se učit, jak být závislí na Boha. To, co náš Pán nás učí, je přesně, jak můžeš poznat, odkud je člověk svým přízvukem. Stejně poznáváš skutečného nebeského občana způsobem, jak se modlí. Skutečný křesťan se modlí, aby Bůh byl oslaven. Modlí se, aby Boží království přišlo, aby se stala Boží vůle. A modlí se za denní chleba, za své potřeby. Tak na závěr mám pro vás nějaké diagnostické otázky. Můžeš si je zapisovat a během týdně nebo i dnes odpoledne, nebo snad jako rodiny po bohoslužbě můžete probírat ty otázky během obědu nebo dnes večer. A ty otázky nám pomáhají, abychom dělali nějaký duchovní inventuru našeho modlitevního života. Za prvé, ukazuje tvůj modlitevní přízvuk, že patříš k Bohu? Ukazuje tvůj modlitevní přízvuk, že patříš k Bohu? Jinými slovy, ukazuje způsobem, jak se modlíš, že jsi opravdu křesťan? Že jsi opravdu znovu zrozen? Že ty sám máš osobní vztah s nebeským Otcem? Mohl bych strávit celý den s tebou a učit se od tebe, jak se modlit? Bratři, sestry, kdybych strávil čas s nějakým knězem nebo s dalším člověkem v nějakém dalším náboženství, určitě bych se neunaučil, jak se modlit. Ježíš Kristus už nás učil, jak náboženský člověk se modlí. Ale co, kdybych strávil celý den s tebou? Mohl bych mě učit, jak se modlit? Mohl bych sedět jako v rohu a dívat se na tebe a slyšet tvoje modlitby a učit se a mohl bych říct, že tady je člověk, který zná Boha. Není kazatel, není starší, není vedoucí, je obyčejný člověk, ale člověk, který zná svého Boha a umí se mluvit a volat k Hospodinu. Nebo kdybych byl u vás a u tebe celý den, viděl by člověka, který si dělá jenom starosti, který je plný strachu, úzkosti. Bratře, sestry,
tím, jak se modlíš, nebo tím, jak se nemodlíš, ukazuje na tvůj vztah s Bohem. Ukazuje na zdravost nebo na zdraví tvého vztahu se svým Bohem. A jestli dnes ráno uvidíš a vidíš, že tvůj vztah s ním není jako zdravý, co musíš dělat? Musíš se modlit. Ne prázdně, ne marně, ale ze srdce. Musíš jemu volat a prosit ho, aby znovu zapálil tvoje srdce a budoval ten tvůj vztah s ním. Ukazuje tvůj modlitevní přízvuk, že patříš k Bohu. Za druhé, je to podobná otázka, ale je tvůj modlitevní život živý? Je tvůj modlitevní život živý? Jeden znak, že naše modlitby jsou jen formální a prázdné, je, že se modlíme bez srdce, modlíme se bez emoce, bez úcty. John Bunyan, puritánský kazatel, který napsal podnikovou četbu nebo podnikovou cestu. On řekl, je lepší se modlit ze srdce bez slov, než se modlit se slovy bez srdce. Je lepší se modlit ze srdce bez slov, než se modlit se slovy bez srdce. Jinými slovy, když se modlíme, naše modlitby musí být živý, musí být ze srdce. Musí mít emoce. Jako víš, ty a já, jako vidíme, když se opravdu modlíme. Víš, kdy tvoje mysl je opravdu soustředěná na Boha. Když se opravdu modlíš ze srdce, kdy můžeš říct, že nechceš být nikde jinde. Že můžeš říct s Davidem, má duše touží a chřadne stezkem po hospodinových nádvořích. Že mé srdce i tělo radostně volá k živému Bohu. Bratři a sestry, to je srdce skutečného křesťana. A moje otázka je, jestli někdy máš takové zkušenosti v modlitbách. Jestli jsi jako já, někdy tvoje srdce je chladné. Tomu rozumím. To se stává. Ale musíme proti tomu bojovat. Když jsme v modlitbě, jsi opravdu chválil Boha? Když jsi opravdu prosil? Jestli máš opravdu vitální živý vztah? Moje otázka je, jestli jsi naposled měl takovou zkušenost v modlitbách nebo v modlitbě, kde můžeš říct, že jsi opravdu vyjádřil lásku k Bohu. Kdy můžeš říct, že jsi naposled opravdu se modlil ze celého svého srdce. Že jsi brečel, že jsi opravdu se kláněl, že jsi spadl na zem a že jsi volal k Bohu. Ne, že jsi trávil 30 nebo 10 nebo i hodinu v modlitbě bez emoce, bez lásky, jako farizej. Lepší se modlit ze srdce bez slov, než se modlit ze slovy bez srdce. Bratři a sestry, je tvoje srdce zatvrzené? Nebo je tvoje srdce měkké? Pokud jsi nikdy nezažil, nebo když už je to dlouho, když jsi zažil takovou zkušenost v modlitbě, modli se dneska a pros Boha, aby změkčil tvoje srdce. A pokud jsi nikdy nezažil takovou zkušenost v modlitbě, musíš prosit Boha a zkoumat své srdce a ptát se, jestli jsi opravdu křesťan. Není to legalismus, není to zákonnictví, ale každý skutečný křesťan má vůči Bohu lásku. A to nás vede k poslední otázce. Nejenom, jestli se modlíš jako živě v emocích, ale jestli se modlíš i za ostatní. Jestli se modlíš za ostatní.
Ježíš určitě nemyslel, že jenom prosíme Boha o chleba pro sebe. Nebo pro svou rodinu. Ale musíme se modlit za ostatní. Možná ty máš chleba. Možná ty máš dost. Možná ty máš elektřinu, ty máš bydlení. Ale jsou lidi, kteří nemají ty věci. A jestli nejsou tady v Česku, tak určitě jsou jako v jiných národech. Určitě jsou v Sudáně. Jsou v Nigerii. Jak jsem četl včera. Večer, jak jsou bratři a sestry, jsou úplně v bydě. Že nic nemají. A my nevíme, co se děje. Že my jsme tady jako spokojní, jsme jako bohatí. A musíme pamatovat, že jsou lidi, bratři a sestry, kteří nemají jako zítra nemají chleba. I dneska nemají. Oni opravdu si musí takovým způsobem modlit. Proto musíme se za ně modlit. Musíme se modlit s nimi. Ježíš Kristus se modlil za své učedníky. Podle Jana 17 Ježíš se modlí za nás. Tvoje zodpovědnost je taky, aby se modlil za ostatní. Bratře, sestry, je to opravdu vážná otázka. Tím, jak někteří z vás žijete v církvi a jak málo se milujete navzájem, tak je to docela jistý, že se málo modlíte za ostatní. Modlení se za ostatní je láska. Nemůžeš jako nevyjádřit lásku jako lidem. Nemůžeš nechtít být jako naschromážděný. Nemůžeš jako zůstat čas a být daleko od lidí a potom si myslet, že kvůli tomu, že jako se modlíš za ostatní, že všechno je OK. Ne, pravda je, že jestli se nemodlíš za ostatní, je to opravdu pravděpodobně kvůli tomu, že nemiluješ ostatní. Možná trávíš hodně času v modlitbě za sebe, ale co ostatní? Je to tvoje zodpovědnost, aby ses modlil za mě, aby ses modlil za Daniela, aby ses modlil za Aleše, aby ses modlil za tvoje starší, aby ses modlil za Ginu, za Danu, za Kerry, za Tondu. Každý z nás potřebuje seznam lidí u nás a musíme se modlit za každého. Tím vyjádřujeme lásku. Tím vyjádřujeme, že spoleháme na Boha. Tím víme, že i když já nemůžu zachránit lidi, i když já nemůžu sloužit každému, že víme, koho kdo může. Tak hodnot tvůj modlitevní život dnes. Podvrzuj, jestli opravdu miluješ Boží lid, jestli opravdu se modlíš ze srdce. Skutečný křesťan se modlí. Boží lid jsou značen jako lidé, kteří tráví čas v modlitbě a prosí svého Otce o chleba pro sebe a pro ostatní. A biblický sbor křesťanů Kladno je označen tou pravdou. Amen. Amen. Hospodine, jsme lidi slabí. Vidíš, že často jsme závislí na světu. Ale pane, víme, že to je důvod, proč jsme tak často chudí. Proč jsme často v bídě, proč často nemáme duchovní cílu a touhu po tobě. Že se díváme na svět, vidíme, jak svět reaguje, když jsou zoufalí, a i my často si děláme starosti. Odpust nám, že bereme všecko jako samozřejmost, pane. Odpust nám, že nejsme vděční. Odpust nám, že se málo
modlíme za ostatní. Pane, dej nám dnes náš denní chleba. Dej nám dnes měkká srdce. Dej nám dnes, Pane, duchovní cílu a touhu, abychom žili ke Tvé slavě. Aby Tvoje jméno bylo posvěceno mezi námi. Amen. Amen.